Počkej, papíra, ty vole. Hej, tedy, kurva, já to mám botu, vole. Počkej, hej, vyndej mi, Kubo. Kubo, vyndej mi. Kubo, vyndej mi botu, prosím tě. Počkej, vole. Hej, ty, mě zapadla úplně do sraček, ne? Ty krávo. Hej, kámo. Tam je, vole, voda v tom. Hej, já tam botu. Ty vole. Já mám pro botu. Já nemůžu jako, ale kámo. Já jsem ho fotil a hej, zapadla mi jako docela... Máš papíne. Jak vypadá, ty vole? Hej, tam je voda, vole, to normálně. Dali botu. Hej, mě tady zapadla, vole, víš co? Papíne, vyle. Dali botu. Ty jo, taká kaluž, ty krávo. Za 5 korun, ty nebrali. Ty pičo, tam je kaluž jako svině jsou. No a co, vole? Ty ode mě. Hej, vydejte mi za botu, prostě. Cože? Papíne, po. Já mám botu. Ty blel. Hej, počkej, najděte mu tu botu, ty vole. Hej, tady je. Kde je, vole? Hej, obuj si. Pojď. Hej, vy jste nebrali tu kolupa. Prali, dítě je tady, vole. Mára, máš otvírák na klíčích. Nebyl. To mě nevede, ty vole to. Papíne, tady je ta bota. Zaskáč, ty vole. Hele, čum na mojí, kámo, ty vole. Já tam mám úplně vodu, jako, vole. Ty vole, kdybych tam zapadl, já ty vole. Mě tam zapadla úplně celá. Na to je vodí, ty vole. Kašák, vole. Hej, jak si to je modrýko? Jo, Jsem nemyslel, Kubo, teda. hej, Mara, to je tvoje. Ne, dá jsem si to. Dvojích si odváhla, ty vole.